Dnes se podíváme na thrillery. CJ Tudor a Yama. Britská autorka, která čte ráda Stephena Kinga a vepsala se do českých srdcí poté, co vyšel Křídák, který jí zároveň umožnil to, aby se stala spisovatelkou na plný úvazek. Její knížky Křídák i Yama jsou opatřeny tímto zlatým kolečkem, které ji řadí do edice světového bestselleru. Všichni nadšenci Křídáka se samozřejmě těšili na Yamu a Yama, musím říct, je takový, řekněme, thrillerovský Hemingway béčkového stylu v tom směru, že v případě CJ Tudor totiž nemůžeme očekávat thriller, kde na každé stránce stříká krev a napětí se dá takto krájet, ale je to přesně naopak, řekla bych, že ten sloh je poněkud táhlý a vyžaduje čtenářskou pozornost. Yama si však drží onu pozornost v tom, že má velmi zajímavě situovanou zápletku, která není nepředvídatelná, nicméně nás nějakým způsobem baví s hlavní postavou, kterou dobře pochopíme, dobře poznáme, známe i jeho zákoutí a jediné, co nevíme, je, co je ona Yama, co se v ní nachází a co tak silně postihlo jeho sestru, která se v určitý čas ztratila. Hlavní zápletka totiž spočívá v tom, že se Joe vrací do svého rodného města, kam se už nikdy nechtěl vrátit a důvod, proč se vrací, je ten, že se věci začínají dít znovu. Já bych Yamu doporučila nejen těm, kteří milují Křídáka, ale doporučila bych ji i těm, kteří třeba nevyhledávají toliko thrillery, protože si myslím, že to je kniha, která může zajímavě zpestřit beletristické nadšence právě tím, že obsahuje ono napětí. Nordbo a jeho ledový strach. Dánský autor, který se odstěhoval do Grónska a právě Grónsko se stalo jeho inspiračním zdrojem a vznikla tak série, kterou nazval Grónsko. Já jsem vás už v knižním speciálu seznamovala s prvním dílem, který se jmenoval Pes kůže, no a na něj volně navazuje Ledový strach. Ledový strach u mě doma objevilo i moje štěně, kterého také začalo s radostí číst a proč baví i pejsky, si můžeme říct právě teď. Ledový strach je jenom volným pokračováním a drží si onu drsnost grónského prostředí a ona drsnost je ukrytá i v případě vražd. Je to klasický thriller v absolutním slova a doslova smyslu, neboť v něm nacházíme drsné vraždy, které se vlastně nevyhnou ani tomu, že umírají děti, dochází k zneužívání dětí a právě to hodně tematizuje i knížka, která v tomto případě oproti, řekla bych, Bez kůže si více hraje s grónskými reáliemi i vlastně se zákoutími grónské společnosti, které se právě týká například zneužívání dětí. Knížka stojí na hlavní postavě Matthewa, který v tomto případě bude řešit dvě věci. Jedna z nich je vlastně minulost svého otce, který se účastnil z toho experimentu a druhá věc je ztracení jeho sestry a vlastně divoké vraždy, které se odehrávají v prostředí jejího zmizení. Ledový strach můžete číst i bez znalosti Bez kůže a myslím si, že to je série Grónsko, která potěší ty drsné nadšence thrilleru. Craven a jeho loutkové divadlo. Loutkové divadlo už ve své přebálce tak trošku hoří a není to náhoda. V tomto případě se totiž bude jednat o rituální vraždy a upalování zaživa. Autor nám nabízí hlavní postavu, se kterou se nám půjde velmi dobře. Je to suspendovaný bývalý inspektor, jehož jméno mi pořád asociuje Edgar Allan Poe, ale je to Washington Poe a ten se dává dohromady s docela zajímavou ženou, se kterou společně vyšetřují onen případ rituálních vražd a tato žena je takový podivný asociál, ke které si nachází cestu právě jenom náš hlavní vyšetřovatel Washington Poe. Loutkové divadlo je zároveň ve své zápletce zajímavé v tom, že právě Poe se stává jednou z očekávaných obětí, neboť to tak bylo ohlášeno při třetí vraždě, no a když dochází k vraždě čtvrté, tak samozřejmě víme, kdo je na řadě. Loutkové divadlo je thriller, který umí držet čtenáře v napětí, nabízí brutalitu, podobnou třeba, jakou nacházíme u Ledového strachu a která je zase na míle vzdálená právě Yamě. A pro ty, kteří mají rádi onu drsnotu právě v provádění vražd a ono napětí, které stále nás drží v tom, kdo za tím vším stojí a proč to dělá, tak potom ať sáhne po loutkovém divadle. Andrew Mayne a jeho teorie vraždy. A na závěr tady máme onen třpitivý klenot teorie vraždy, opět opatřený edicí světový bestseller a já myslím, že nemusím vůbec dlouze představovat celou sérii Naturalista, která obsahuje šelmu, hračkáře, hračkář byl vele úspěšný a nyní přichází třetí díl teorie vraždy. V případě série Naturalista se seznamujeme vlastně s tém, který je genius na osmou. Je to prostě člověk, který pomáhá při těch nejtajnějších případech policii a je to člověk genius. V
případě Teorie vraždy si myslím, že autor sáhl po tématu, které ještě nespracoval a opravdu čtenáře hodně bavilo. I ve všech zahraničních recenzích si drží Teorie vraždy opravdu pochvalná hodnocení a je to proto, protože v tomto případě se Theo setkává s vrahem, který je také genius a také je velmi inteligentní. A právě je to střet těchto dvou géniů, které doprovází onen humor Thea, který známe už z předchozích dílů série Naturalista. A v případě Teorie vraždy je to onen perfektní science fiction thriller ve vší své dokonalosti. Takže to byly drsné thrillery, ale příště si posvítíme na romantické čtení pro ženy.